Ahoj, já jsem Michal z Rivera a za mnou stojí Mercedes-Benz 3DS z roku 2019. 193 koní a 400 Nm. To jsou čísla, které vystihují 2-litrový čtyřválec našeho modelu 220D. Maska, ta skrývá mnoho. Například boční průduchy, díky kterým vzduch míjí kola. Nebo, na rozdíl od faceliftové verze, jen dva pruhy kolem hvězdy. Medvě tak vynikne hřka okamžitě. Obzvlášť, když na vás zasvítí svými adaptivními multibumy světlometama. Kožený sedačky jsou perfektní. Ten výhled na oba displeje mě neustále nechá v obraze o tom, co se v autě děje. Ovládat se dají buď na volantu, kolečkem nebo dotykem. V noci se můžeme osednout v nebi, který si můžeme vyladit podle palety 64 barev a využívat u toho plno praktických funkcí, jako třeba adaptivní tempomat s držením v pruzích, anebo, až dojedeme do cíle, parkovacího asistenta. Přestože je auto tichý, což bychom od Mercedesu mohli očekávat, tak pokud trošku přišlápneme plyn,